dostavili Mozr Josef, Zikmund Martin a Cibulka Jakub a Ganglnina, Beringerová Kristýna a Válková Viola. Těchto šest dostavte se nám prosím k vyhlášení vítězů, které provedeme po odplavání finále A na 100 metrů znak muži. Finále B vítězí Matula Vojtěch, domácí plavec Jihlavského plaveckého klubu, časem 58,92. A máme připraveno finále A na 100 metrů znak mužů. Na dráze číslo 6 Rizek Andreas, rakouská juniorská reprezentace. Na jedničce Ludvík David, Lokomotiva Beroun. Na pětce Čihák Martin, plavecký klub Krokodýl Brno. Dvojka Miglbauer Marvin, rakouská juniorská reprezentace. Čtyřka Sauber Adam, jihlavský plavecký klub Axis. A na trojce Franta Tomáš, Slavia Chomutov. Rekord Axis Cupu drží Luboš Kryško, má hodnotu 53,57. Rekord České republiky pak Tomáš Franta a má hodnotu 50,80. Takže znova volám k vyhlášení vítězů Ganglnina, Beringerová Kristýna a Válková Viola a Mozr Josef, Zikmund Martin a Cibulka Jakub. Dostavte se k vyhlášení vítězů. Uvidíme, jestli vytvoří Tomáš Franta nový rekord Axis Cupu. A na dráze číslo 3 Tomáš Franta 52,64. Nový rekord Axis Cupu. Nový rekord Axis Cupu má hodnotu 52,64. Znova prosím, aby se dostavili k vyhlášení Ganglnina, Beringerová Kristýna, Válková Viola, Mozr Josef, Zikmund Martin a Cibulka Jakub. Pan doktor Svačinka, budeme vyhlašovat. Pan Ryška,